krásné ráno i ode mě. Naše zpravodajské štáby sice na žádné obhlídce v akvaparku bohužel nebyly, za to celou noc a celý večer točili a zjišťovali, co je nového. Pojďte se na to podívat. Šéfem pražské ODS se po mnohahodinovém nočním jednání stal Boris Šťastný. Nahradí tak Pavla Béma, který z čela metropolitní stranické buňky odešel po prohraných parlamentních volbách. Celých 10 hodin trvalo hasičům vyproštění kamionu z jednoho rodinného domu v Zásmukách na Kolínsku. Řidič nákladňáku tam včera po 15. hodině nezvládl řízení a proboural se až do obývacího pokoje. V domě se jen zázrakem nikomu nic nestalo. Rejnok architekta Jana Kaplického nakonec v Českých Budějovicích opravdu vyroste. Tamní zastupitelé totiž odsouhlasili změnu územního plánu. Exploze na řeckém ministerstvu ochrany obyvatel zabila jednoho člověka. Obětí se stal šéf ministrovy ochranky.